Čus lidi, mé jméno je Skorpice.cz a dneska jsem si vybral hru Minecraft ze serveru Gate Team. Ale půjdeme na mod Bedwars, ale dneska tu nejsem sám, je tu se mnou kámoš, tady ho vidíte. Čau. Tak. No zamávej aspoň, rukou. No tak. A my jdeme teď, si vybereme tým. Asi zelená tam, kde budou volny, aby jsme se tam oba dva vešli. Zelená, jo? Jo. Už. Jsem tam. Tak a teď vlastně budeme jenom čekat, než se to startne. Tak. Kouzlo YouTube, tak za chvilku se zase uvidíme, takže zatím čau. Tak, jsme zpátky, už nás to za chvilku hodí, jenom se museli změnit tým, ale to nevadí. Tak. A teď nás to za chvilku teleportne. Tak. Jsme tým modré, jak vidíte, tady si nabereme... Tady tyto nesmysly. Bojím se to tak trošku pojmenovat, ale... Kolik jich máš? Zatím žádný. Trojku mám, jo. Čtyři. Říkejme tomu šušně, prostě. To je ta nejmenší mě, na co můžeš mít. Chceš koupit do armor? Jo, už mám jeden. Dva. Tři. Mám devět. Čtyři. Pět. Šest. Sedm. A vypadá to jako... Experiment. Mám pro tebe ten armor. Čekaj, já nakoupím zase bloky na stavění mostu. Jo, na. Máš helmu, gaťata a boty. Boty. No a nemám ještě. Gaťata máš taky. Všechno máš. Jsem všechno koupil dvakrát. Kromě břicha. Jakože chráníš toho. No, chestplate, tak to máš za železo, tak co chceš? Jo, tam je železo. Budeme nejdřív asi na železo. Hej, to, no, ale podívej se, jak stavějou draci už. Ke zlatýmu, jdeme ke zlatýmu, dělej. Ale jak to tam tak rychle postavili? Jsou čarovní, stav. Já nám udělám nám zatím zbraně. Takže to šlo nějak rychle, nám to včera přece vůbec nešlo. Aaaa, se spadlo! Do prdele! No, tak... Juhu! Jo, už proto budu mít zbraň. No, ty už mě zbyly. No, úplně. No, tady máš obušek, kde jsi? No, pojď si po něj. Tady. Žer. Stačí, když postavíš jednu lineu, ale... Máš nějaký ty bloky? No, právě jsem spadl. Já musím koupit, počkej. Z kolika ti jsi s nima zahučel? Pár asi jenom šest. To je pohoda. Jo, já jsem včera udělal takovej troll. Když jsme byli poslední, já jsem nám prostě odkopl villagera. Kde seš? Chceš bloky, budeš stavět nebo mám stavět? Jo, stavěj, já se za chvilku připojím. Já nemám armor. Jo, tak armor nepotřebuješ, hlavně se potřebujeme prostavět. Tak a pak ti když tak. Tak já mám 16 bloků. Obušku z pytle ven. Bacha, máš tlustý sklo. Hej! No, stačí jenom když postavíme jednu lineu, oni už tam jsou mrdáci. No, ale jim to šlo nějak rychle. No, radši ty stavi, čekej, tady mnoho. Tak dobrý, no. Pardon, já jsem teď to budu mít ráku, myslím, že mi to odpustíte. Moje šušně, moje šušně. Jsem pokradl asi 10 šušně nebo kolik. Ty, že seš král šušňu, jo? Co si píš? Šušňa. To šly mi bloky, kámo. Počkej, už na to tak, 28 jich mám. No, tak, tak mi něco mi hoď, já jsem si dal. Seš? Tady. Pojď sem. Podívej, ani jednou jsem nespadl. A včera si dosti spadal, takže... Tak já jsem se snažil udělat tu jednu lineu. Ale včera rychle postavili k tomu železu to. Jo, to dostavil Štefan, uhni, máš tlustý sklo. Všichni máme stejný sklo, takže... Ty mě vidíš jako Steve'a? Ne, já tě vidím jako babu. Já tobě jako Steve'a. A proč jít? Už po nás šijou, už nás ošívaj, zelení, bacha! Jo. Ser na stěnu, musíme to postavit, oni jsou leví, oni se netrefijou. Tupci.
Ale se netrefí, to jsou lamy, hej, ty vole. To šly mi bloky. Jen pro ty šušně, jo, oh, tady někdo hodil gatě, ty boty, přilbu. A se takže... nedívej, tak dělej, přines mi bloky. Jo, já to musím koupit. Já jich nakoupím hodně. Dobrý, tak uděláme asi horní vpad. Podívej se na Diko Praze. Jsem dikobraz, ale minule jsem byl, no dej, já udělám, půjdeme ze zhora. Jako předtím? Mhm, jako to není špatný. Oni to opustili, oni si šli nakopit další šípy, honem. Za to se když tak schováme, no prď, půjdeme takhle, dokud nás to nedonutí nahoru. Ty jsi to koupil? Jo. Au, já mám půl srdíčka! Hej, od nás to je ten lev tu, ten mrzák. On to od nás leftl. Aaaa, já padám! Je, říkej si, já jsem orel. Vydržíš. Já vím, a kapaj. Chceš orel, ty to dáš. Mám jabka, chceš? No, já mám tady ty šušně, z toho jsem ostatně nevím. No, tady máš jabko. To vypadá, jako bys to vybral teďka. Jo, ale došly bloky, tak já jsem blokový. Já ti nakoupím. Dobrý, já mám 40 tých. Ty teď traduješ, tak já nemůžu kupovat. Oh, ty brďo. No tak do traduji, dělej. Mám 26. Tak. Jo, a kup krumpík, když jsme u toho. Kde seš? Tam já ti hodím bloky a koupím krumpík. Ale dobře to tady ošívají. Na to, že já se skoro vůbec nehýbu, tak si ten... Bacha, schovej se. Má žádný jarbu. Já vím. Ne! I believe I can touch the sky. Předpokládám, že jsi spadl. Kam lezeš? Jo. Dej mi bloky. Jako o, od nás to je ten level, ten mrdák jede. No tak, co je nahoře? Zjistil jsi něco? Ne, nic tam není. Vážně? Tam, já jsem měl ty žebříky, kdybych... Hej, tam by se dalo, ruxusně by se stavilo i líp. A ne, a kdyby si, když by si spadl, by si nezdech. Hej, oni nás ošívají od železa. Na náš spawn, čum. To je jako když spawnu dva. Oni se k nám dostanou. Dostanou. Dáš mi nějaký bloky, cukrouši? Žádný bloky? Dávaj bloky. Teď jsem spadl s 6 krumpáčema, no? Taky dobrý. To nevadí. No tak ale... Máš šušky. Nemáš. Já vždy ze všech věcí hrál. 16 jich jenom bylo. Máš málo. Ne, jsme vyhodilo bylo. Koupím krumpik. Já teď traduju, tak ti to asi moc dobře nepůjde. Tak mám 16 bloků, tady máš zbytek, co mi zůstalo, na kub armor. Hodil jsem ti tam 11 tých. Já vím, že asi bychom první měli jít na železo, ale teď tam jdu. Chceš taky armor? Jo, když... proč ne? Hej, to je hacker, on tam lítá ten náš. Jsem ho viděl. Dole. On si cheatuje. Já teď už tam stavím k tomu železu, tam. No, nějaký krumpík by nebyl. No, děkuji. A nějaký bloky a krumpik? Máš? Nemám, počkej, já jsem kupoval armor. Tak. Bronze, nežel. Niďáky, nebo jak chcete si tomu říkejte, ale to je jedno. Hej, teď staví k tomu železu, jak já jsem to tam začal, jestli ty vidíš. Hej, oni tam jsou i ti zelení, oni mají všechny zdroje. Bože. Dostaneš se k tomu železu? Ne, oni po mně šijou.
Já už jdu, mám 16 bloků. Ještě ignorace, čum. Vidíš, kdo mě sundal? Nějaký Mless nebo Homeless nebo co to je? No spíš Homeless, to bude nějaký bezdomovec. Čumám, děje, opomněneš, jo, to je zajímavý. Tak jsi Steve. Já nevím, proč mám skin Bubby. Dám vám do popisku asi odkaz na to, co tady pan kolega myslel. Dám vám tam odkaz, tak se podívejte. Ne! Ale tady někdo spadl. No tak to dostaví, aspoň už k tomu železu. To už jsme celkem dosti daleko, oni mají ale zlatý ohrmur. To je to nejsilnější. Aaaa, spadla i já. Ký dobrý, no. Já to udělám, je to takhle, ty to budeš stavět a já ti budu házet bloky, bereš? A aby jsme nezdechli s těma blokama. No, aký dobrý nápad. Kolik, tak já ti dám základní 5. Hej, oni to stavějou k nám, žlutí! To je špatně nebo dobře? Špatně! Dělaj nakup obušky a ty... No, armory základní. Aaaa, on tu je! Sudej ho, pomoc! On leze nahoru, dělej! Stav nejvyšší ohrožení, jak koupí meče, dělej. Jdi ho sundat. Jo, to tam dal blok. Dá, tady máš jeden. To, počkej. No, krumpík, dělej. Co děláš, krumpáč? 4 a jdu za ním. Ještě by to chtělo nějaký armor, ale já to prdím. Turu. Počkej, já mám jenom... No tam furt staví mrzák. Turu. Jenom mu musí dojít ty bloky. Hej. No. Problém, ale... Já ti dám. No. Já to nedošáhnu, dej mi nějaký bloky. Počkej. To je nice. Já tam nenašáhnu. Uhni. Tak mi počkej. Ah! Postav tam pod sebe bloky. Jo, on skočil. No, to je tvoje smrt, chlapečku. On... Co? Jo, zabil jsem ho. Ale mě to koplo. Mě taky. Já nás to vyhodilo. Konec hry. Tak považujeme, že jsme to vyhráli. Asi. Jo, jsme dobří. Tak teď bychom si dali třeba jinčí, něco jinčího než Bedwars, takže uvidíme. Takže za chvilku, co vybereme, se zase lezvem. Natáču. Takže jsme zpět, vybrali jsme si hru Dragon, Arena vidíte 3. Jdeš za mnou? Ale nevím, kde seš. Pojď po mostě, tady. Vidím tvůj nick, tady. Pojď, říct se podle nicku. Tady. Jo, tak tady milion mostů, jo. Tak jo, musíme do toho kostela, tam se dá přežít. Tak a kolo nám začíná za 30 sekund, takže pohoda. To musíme ale stihnout, jak nás ti draci vypálí, jo. Vypálí, jo, spíš se zhodí, no. Ne, pálí, jo. Oni nefušou ohně, kamoš. To by se zdivilo. Ale tady, no jo, v normálním Minecraftu, jo, ale tady ti jenom podrývají bloky, oni projedou a oni tady nefuštou. Třeba šipka se dostat, jo, tady. Jdeš? Jo, tak tady nic. Je tu, do této, tam... předtím do té budovy, tam je ještě jeden kostel, kde seš? Tady, nelez tam, tady. Oh, do... Žiju, a ty? Já taky. Vzal jsi skokana, jako já? Jo, mám sekirku. Honem, honem, mosty jsou ty nejrizikovější. Tak. Kde seš? No, tam... třeba jsem přes ten most, tak dělej. Někde, tam. Uj. Si draci. Jo, je po mně. Jsi umřel, jo? Ne, tady ještě žiješ? Ne. Ty jsi spadl, že? Jo, tohle. Tak jo, já tu žiju. Ještě já a nějaký typek. Počkej, já se tam k vám připojím.
To nemůžeš, ono ti to nepustí. Když hraje. Au, vydrž, prostě až já dohraju. A oni kolem mě kroužijou dva, jsou jako supové. Dobrý. Co je draku, kde seš? Ježíš! Dobrý. Tak jo, ale stále žiju. Musíme být optimisti. A mě to koplo. Vyhrál jsem. Vyhrál si. Získal jsem 5 tokenů. Tak jdem zase? Kde seš? No, za tebou. Tady je disco koulu. No, pojď. Hop. Tak, arena 1. Jsi tady? V aréně 1? Ne, mě to ještě nepotlo. Až teď. Jseš tu. Podívej tady. Vidím. Měl bych být skokán. Vždycky seš skokka. Ale je tady lučišník, světlice a pak ještě nějaký portrét. Ale to si musíte, když máte VIP. Já si myslím, že bych tady na Game Team koupil, ale uvidíme. Tak. Jo, tu se dá zalist. Jdeš za mnou? Jo, postel! Tady. Ne, není noc, škoda. Počkáme tady, ne? Jo, tady je i krafťák. Tady by to mohlo jít. Nejsme ani tak vysoko nad zemí, že bychom se rozplácli, takže je pohoda. Tak, už to začalo. Už. Jdi na svůj krafťák. Ty jak tě ukous. Ale já přes tebe nevidím, kámoš. Jestli se trošku. Ježiši, tak já jdu sem, protože já přes tebe nevidím. Jsou tu 4 draci zatím. Pojď na střechu, budeme mít lepší rozhled. Blbá paučina. Podívej se, jak se tam dostaneš? Svým kidem, použij svůj kid. To prčí zas 6 sekund. Se chci dostat nahoru, a mě vždycky ta chytne ta paučina. Šup! Jsem tu! Čau. Mám skvělý rozhled. Dostaneš se taky sem? Takže si něco zřídí na nás tady! Mě ten prcel zhodil! Mě ne. Tak já jsem tady tam. Počka, my tady zhodili na tom mistři. Jsme zpět a ne, teď jsme si tu vzali arkádu. Tady v tomto věru bych chtěl ukázat co nejvíc modu, kde seš? Jsem tady na kovadlinách, jo tady, kde, kde, jo tady. Počkej, já si ještě dám luk jenom do ruky místo třeba... No. Mám jít? Půjdeme, tady maskočíme z těch kovadlin. Vyskáčeš na ty kovadliny? Jo, počkej, tady. No tak, raz, dva, tři, pojď! Whee! Tak jo, a teď nikam zdrhnout, rychle. Jo, pojď. Já jsem běžel vedle tebe, jo? Jdeš? Jsem tu, hej. Co tě sundalo? Nějaký chlápek, já jsem šel na mě hodně se sekirou. Tak proč jsi šel, měl jsi zdrát jako já? A už jsem docela na dobré pozici. Tak jdi tam, kde jsem, kam... Au! Ježiši, týpek v diamantovým brnění. Jsem v podzemí a on jde po mně. No tak jako, neva, zkusíme z něj. Jdu zase na kovadliny, a ty? Okej, okay, počkej. Mě taky zabil. To je vcelku těžká hra. Jo, tak jako tady vidíte třeba, já nevím jestli tady toto, když oni jsou, když mají VIP, že mají ty diamantový, ale to je jedno. Jsi nahoře? Já si myslím, že je to trošičku v podstatě, nechci nic říkat, ale jako je to trošičku nefér, když jde tak diamantové brnění proti stříbrnému, a je to prostě těžký. Stříbrnému to máš železo, prosím tě. Ty jedno.
Ale tady můžeš mít normálně i diamantový brnění. Ty už tam skočil? Jo. Tak já jdu za tebou. Tady tě vidím. Stoj, kde seš? Ježi, pojď na toho bez toho brnění. Už ho sundal. Tak na tady toho, ten bude mít diamantový blok. Na tom koni. Tak ho prostě sundat. Já mám diamantový blok, zdrhám. Loď. Oh. Žiješ? Já mám diamantový blok a já utíkám na svoji loď. No, jsem mrtvý, protože je lučišník. Nemám diamantový blok, mě ho někdo šloho. Ale se rozbila loďka, no tak nic. Já jsem přežil, nevím jak jsi na tom ty. Já jsem pod vodou a pojď. Někam taky jsem. Týpek diamantový, tu nejsem. A jsem se teďka potopil pod vodou. Já jsem taky pod vodou. Já se zkusím, jak je tyhle na crafty k tableu. No prostě. Tých enchanting. Nesmysl, tak si můžete. Au! Tak jako. A tak. Jsi živej? Dej mu. Jsi živej? Jo, zatím jo. Tak já jdu za tebou. No, teď už ne. No, tak já jsem dole. Co? Au, že jsem dole. A jsem nahoře. Tak jdeš dolů? Nebo jsi už dole? No já už jsem dole, cípni. Jsem nahoře, že? Ne, počkám, že? Škoda, že nemůžeš si opočít toho koně, no. No tak to tady máš jako když jsi VIP. Prostě, že si něco koupíš, že jo, tam na tom. Zabít co chceš, za zabití dostaneš XP a ty koně. A diamant. Jumla. VIP hráči dostanou po spawnu diamantové věci. Více speedu a dostanu také dvojnásobek XP a tokenu a bloků za zabití. No, to je typik. Tak kde seš? Enchant. Seš dole? Enchantuju, nemůžu, nemám nic. Nemáš XPčka. Pojď ke kovadlinám. Teď je někdo ukradl, co si jde si. Jsi u kovadlin? Ne, teď má někdo tady hrozně tlustý sklo. On tu hází! Jo, jsem už šlohol diamantovou helmu, on to tady hodil. Hej kámo, hodíš ti něco? Kde seš? Jo, ale tady u nás tady někdo šije. Nešije, pojď. Jo, mě teďka někdo zabil. Nahoře? No. Tak se podívej, kde jsem já. Na kovadlinách a podívej se, co mám nahoře. Hele. Kde seš? Tada. Co na to říkáš? On to hodil a jsem mu to šlohol. Tak jdem dolů, z kovadlin. Tak vyšplhej. No a ty jsi skočil taky. Tak já jsem taky dole, tak pojď zase do toho lesa. Tady. Bacha, týpek v diamantovým, sundat. Nebo ho ignoruj. Já zdrhám do lesa, jdeš taky? A kde seš? No už v lese. Tam jedině, kde je otvor. Jseš mrtvej? Jo. Orientuj se podle mýho niku. Když zdrhám. Tento týpek dlouho nebude žít, ale kdybych byl takový kryposaurus a nespadl bych. Tak jo. A mám tam creepera. Hej. Počkej, tady jsou mobáci. Jo, na nich se dá na expo, myslím. Tak já furt žiju. A ty? Já taky. Já mám 10 dia! Jsem nikoho... Já jsem nikoho nesundal. Jejda! Jsem spadl. Ale já mám luxusní věci. Já jsem full dia za chvíli. Já jsem full dia. Co máš? Já jsem asi nikomu šlohal věci. Když někdo asi nikoho sundal při běhu. To jsem si to až všel. Teď jsem někde v podzemí. Taky jsem v podzemí. Samý krabice na enchanting. Tak já tam vidím nějaký vodopád, ale mám strašně malo HP. Ale někdo po mně tady jde! Och jo. Já to nebyl. Tak já přemýšlím. Ty já nemám krafťák. Někdo
někde musím najít krafťák a něco mi kraftit. Oj. Tři srdíčka. Pohoda. Dokud to pohoda. Á, našel jsem krafťák. Pojď do podzemí zase, jsem tam. Se možná někde najdem. Tak jo, mám krafťák. Našel jsem crafting, ale nevím, k čemu mi bude dobrý. Když dostaneš dia. Tak já si teď budu třeba kraftit boty. Toho dia. A už jsem full dia. Tada. Mám ještě nějaký dia, teď si dělám meč, tak kdyby si mě našel, tak by si dostal i meč, ale potřeba bych nic dělat, že? Creeper. Oh shit. Ty pre v pohodě, mě nekoušel. Ne, akorát boukají, že? No, vidím. Když umíš, tak ani nebouknu. Teď jsem se propadl vážně někam hodně hluboko. Tak jestli mě najdeš, já tady třeba si teď dělám, chceš udělat i tobě, abych udělal i tobě meč? No, jak budeš chtít? Tak jo, jestli tě najdu, tak já nějaký dia pro tebe nechám. Ale že bych nemusel. Já jsem podle mě čím vrátil nejhlubš, co snad to jde. Tak jo, mám ještě pro tebe třeba na ten, na meč. Vidíš týpka ve fluidy, já jsem to já s tím autem radši. Jsem taky docela hluboký. Co tady se stekaj? Ty, takže ty říkáš, že jsi dost hluboko, tak já budu kopat pod sebe. Možná na tebe narazím. Nebo narazím na lávu, velký fiasko, skončím. A toto video taky skončí. Šel ty diamond. Co mi diamond? Ty vole. Čest. Já jsem našel čestky. Ale jsou mi dlouho, bylo tam jenom dřevo. Tady lava. Tady lapis, lava. Redstone, železo. Umírám. Zase? Jo, láva. Najdi vodu. Já jsem úplně dole, co to nejvíce jde, u bedrogu. Tady něco vidím. To nejseš ty. To jsem v podzemí. No, on mě zabil taky nějaký typ, že v tom diamantovém oblečení. Já mám full deal. To já teď jen tak kopu, třeba narazím na další. No to víš, jo, to jsi tak uhádl. Co jsem uhádl? Co jsem vyhrál? Co jsem vyhrál? Hej. Co jsem vyhrál? Nic si nevyhrál, co bys vyhrál? Říkal jsi, že jsem něco uhádl? Ne, tady takový týpek. Já vidím nějaký niky, jsou tady. Tak, ale já jsem jako dost v pohodě, nejdůležitější je se někde zakempit, ale mi se to povedlo. Tak já pomalu půjdu nahoru, nejmám mám někde se prokopnu. To jsou borci ti, co vytváří ty mapy. To kdyby si viděl, teď při stavě se jde další do Zombie Z. To se bude Daisy, ale to mám mnohem lepší. A já si udělám XP, když jsme u toho. Jo, když těžíš uhlí, dostaneš XP, jo. Tak si můžeš třeba něco enchant v tom. No, tak jsem spadl, chvilku žil a najednou jsem umřel, zajímavé. Mám jeden level. To byl krásný život, že? Tak já mám jeden level a zajímá mě, co si udělám. Co si spíše čem? Jo, meč. Za jedno XP. Dobře.
Slyším televizi. Tady je mázem. Nespívej, bolí mě z toho uši. Tak já to slyším od tebe. Já za to nemůžu. To není moje. To asi od sousedu. Tu víš, paneláku jsou divné zdi. Trošku nefunkční, že? Slyšíš úplně všechno, co, i to, co bys si nechtěl. Někdo si kýchne. A jenom slyšíš. Ty si kýchneš a na druhý straně se ti ozve raz zdraví. Ano, přesně tak, a je něco horšího. Jsi prdné, že? Slyšíš najednou. Fuje to, což to všichni cítí, chápeš to? To mě asi. Já jsem se vykoupal do další jeskyně. Tady někdo byl. Ale to bylo tenkrát v tom starém Minecraftu, když si těžil uhlí, tak ti padal XPčka. Tady ti taky padají, to je furt. Já vím, ale teďka v tom 1.8.1 to nejde už. Jo, jde, já jsem, mě teď napadali, normálně XP. Ale já vím, tato hře. XPčka ti padají furt, prosím. Tady ho se šmejdím ve skyních, tak já myslím, že by to třeba pro dnešek stačilo, abych jenom zkusil ještě někoho najít nebo vylít úplně nahoru a někoho sundat a myslím, že tím bychom mohli ukončit dnešní let's play, nebo jak chcete dnešní epizodu. Jo, tady bylo dost lidí, tady. Tak já půjdu asi nahoru. Tak zajímá mě, kde se ale objevím. Ne, ne, láva, ne. Zase. Ne. No, no. Jenom slyším vždycky lávané, hlávané, a už seš. A už seš tuhaj. Teď už jsem bílý. Kde seš? No, jdu nahoru. Prokopávám se ze skyně, jsem byl dost hluboký. Prostě stavím bloky a kopu nad sebe už. A pod sebe stavím bloky. Je lepší taktika. Jo. Jsem zase ve větším patru jeskyně. Tady někdo byl nebo něco tu bylo a je tu crafty. Wow, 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 týpek v diamantovém brnění. Šelak ten diamant. Do prdele. Máš kliku, že tam nebylo v Raking Ball. No to je ty vole. By tě sundalo, ani by si neřekl nic. No a pak ta přišla. A pak ta příšerná písnička. Kimba! Jsem až proti ní. A jsem nahoře, tyjo. No, teď já už teďka taky. Ale já jsem jako nahoře, jsem se dostal pryč. Hej, já jsem úplně někde, kde je to úplně cool. Nikdo nikde není. Na jakou besedník? Co? Teď jsem tady někomu pobral oblečení. Nebo spíš takhle jako armor. To je žalud. Ty, já lezu po stromech jako Spider-Man. Spider-Man? Spider-Man. Tam je nějaký týpek, já jsem u toho portálu. Jsem u spawnu. Já vidím, jak se tam lidi spawnujou, jak jsou tam kovadliny. Já se tam dostanu. Hej, já jdu na spawn. Já jdu. Ne, pojď na spawn. Já mám vlastně bloky, já se tam dostanu. Aaaa, mě se zestřelilo. Mám 2 HPčka. Nein, půl srdíčka. Mám hlad. Bože. Ne, tak myslím, že tímto by to stačilo. Já se s váma loučím. Ty je taky, že? Jo, čau. Tak, já se těším s váma u dalšího videa, takže čus lidi. Čau.